Pojď. V klidu, v klidu. Pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. A dýchej, dějme, dýchej. Nakopni toho. Pojď. Pojď, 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 otoč se a pojď. Pojď, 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 pojď. Dáš tam tu nohu. Dělej, dej mu tam. Dělej, dělej. Jo, dejme, pojď, doženeš to na jebru. A pojď, dejme. Pojď. Pojď. Drž tempo, dejme, drž tempo. Pojď, dejme, pojď, tu Mílek. Polož si ho, pojď. Pojď, dejme, pojď, nemá blíže si. Pojď, dejme. Dělej, pojď, dejme. Dělej. Pojď, dejme. Zaber, dejme. Hej, zaber. Pojď už. Pojď. A dýchej a pojď. Dejme, zaberme, pojď. Pojď, dejme. Pojď, Míra, můžeš střílit, pojď a na jistotu. Pojď, dejme, pojď. Natáhni to, pojď, dejme, pojď. Pojď, dejme. Pojď, neboj se, jistá noha. A pojď, jistá noha. Pojď, dejme. A dlouhé. Pojď. Tak to umíš, dělej. Pojď, dělej. Dejme, pojď. Nepřemýšlej. Dělej. Zaber. Davide, zaber, pojď už. Jsi za půlkou, dělej. A dělej. Pojď, přijel to. Dělej a pojď. Je tam, pojď. A drž se, jistá noha. Drž se, jistá noha. Pojď. Pojď, dejme, máš dobrý čas. Pojď, jistá noha. Pojď, poslední a pojď už, klimatika. Lehká, pojď. Dělej, dolů. Dělej. Ukáži, jak to umíš. Dělej. Pojď, máš tam, nepouštěj hůř. A pojď už zpátky. Dejme, zaber. Do prdele, zaber. Pojď. Dělej. Pojď, jenom dvakrát už jenom. Pojď, rychle, tak. Pojď, dejme, zaber. Dělej. Zahoď, a pojď. A rozběhni to, dělej. Dejme, pojď, dělej, nezdržuj se, pojď, dejme, pojď. A pojď už. Dělej, zapři se. Dej, nakopni to. Sprint. Pojď, dělej, sprint, pojď. Natáhni to. Dělej, dlouhá noha. Dejme. Dělej. Pojď. Dělej, dejme. Zaber. Pojď,